natočíte, jo, do toho. No, sedí to tam. To ale mám jedno za 14 dní, třeba. Za 14 dní? Stačí, no, nebo... Už to je výborná rada. Gumky Když jste si dal. koupil zmrzlinu, když to čistí jednou za 14 dní? Ne, myslím ty gumičky. Však jo, tam je největší bordel v tom. No, ale když to umýlo. Když to umývají, tak jim to nic neudělá, to je 5 minut. No. 5 minut sundat to těsnění. No. Takže za 14 dní to není vychlazované, to tam kvasí za den. Dobře, tak... Viděl jste ten bordel, co v tom je za den? No jako já, třeba co jsem tam, jako tak to zavřete. když to umíjete, jo, ale tak pán dobrý, jo, tak to čistíte, jako, jo, řekl to někdo, to nečistí vůbec. Však to je prase, ale. No, jako je, já vím. Myslím si, že pan Bouman nedá takový balík za stroj, no, aby tam měl... Tak to budete, každý den to umíjete, jo, ale ten gumiček teda pak budete mít spotřebu trošku větší, no. Dobře. Jo? Umíjete to teda. Při každém mítí to. Nic vám to neudělá, si myslím. Jo? Ale je to vaše. Takže každý den prostě sundat gumičky a umýt. Každý den sundáte gumičky, nebo jak to budete čistit, jo? Samozřejmě. No. Tak, jo? Máte to umytý. Vazelínu tady máte, nebo nemáte? Namažeme příště. No ne. Právě, že musíte namazat. Se jdu podívat, jestli nemám v autě. No, já teda nemám, no. To jsem nečekal, že tady nebude, no.